Tady je. Tak jak se těšíš na dnešní den? Co, netěším. Baterky nabitý? Nabitý, určitě. Místo vybraný? Místo vybraný. Netrafně. Zástupce Vervy. Tak co dnešní ambice? Jo, pojď. Dojet? Doplácat se do cíle. Dojet na bedně, ne? Tam se můžu postavit vždycky. Já jsem šík. Tak jo, uvidíme v cíli. Nazdar Majky, tak co, jak se těšíš? Jo, bude to dobrý. Včera příprava proběhla Přesně. pod Tasmanovým vedením, ale Jako vždy. na jedničku. A těšíš se? Jo, těším. Čas si vypadá výborně. Já myslím, že to bude pěkný. Má pršet až vodu někdy, tak já myslím, že To bude akorát. Dobrý, tak ať se daří, čau. Tak dlouho ji kamera hledala, až ji našla. Jak se těšíš dneska na závod? Já myslím, že to bude krásný. Já nejedu. Já dneska točím. Ale a co výsledek bude jako včera? Snad jo. Jo? To zopakuju. Já si myslím. A jste zase 3? Takže jo, tak ať se daří, ať to dopadne jako včera. Děkuji. Zdar? Točím tě, tak povídej, něco nám pověz. Co ti mám povědět, že se mě vůbec nechce? Vidím, že možná i trošku nestíháš. Po roce na motorce, Jo? nechce se vůbec, jsem úplně rozlámaný. Nemáš tady Zuzu, vole, tak tě nikdo nekoriguje, vole. To je dobře, to můžu pít. No a bude dneska bedna zase. To nevím, uvidíme, co na kocoura, no. No, kocour jede, viď? Kocour se nějak rozjel, dával mi tam docela dost. Tak uvidíme, co dneska. Ne, hlavně dojec, víš. Hlavně dojec a ve zdraví. Za 3 týdny na vyndání, aby jsem nešel na vyndání dneska, ty vole. Na nandání. To snad ne, ale zaklepeme to na železo. Na železo, ano. Dobrý, tak ať se daří. Děkuji ti, pěkně toč, Jasný, čus. čus. Kameru. Řekněte nám něco do kamery. Jak se těšíte, jak jste se vyspali, guma otočená, nabroušená, Jasně, to všechno jsou základy takového. že jo? A musím jako pořadatel pochválit, protože si myslím, nebo moje stanovisko je takové, že to bylo moc pěkně připravený, všechno je přehledný, označený, moc pěkná tráť, hezky se to jede. Ano, máme stejný názor. Za to bych chtěl pořadatelům osobně poděkovat. Ano, a vy víte, jak se to dělá, že jo? A vím ještě, jak se to dělá, co je s tím práce. Musím říct, že fakt pěkný. Ano, super, tak děkujem, ať se daří. Čus. To není, že první. Ahoj. Tak jak jsi se spinkal? Jo? Těšíš se? Zudíčkem. No, však by to bylo hráno. Těšíš se, ruce bolej? Starý tělo bolí, nebolí? Staré tělo, staré. Číperka. Já koukám na ty, já koukám na tabulky pod číslama. Už to vypadá, děkuji. Tak jo, čau. Tak hoši, konec randy, teď mi něco povězte do kamery, ať se trošku zviditelníte. Cože? Soupeřema jezdím jenom do bazénu, ale nebaví. Ne jo, takže vy jdete spolu a nebavíte se, to je teda pěkný. Ale jezdíme spolu. Jo? A těšíte se dneska? Já ne. Ne jo. Trochu. Tvej, to bylo tak krásný včera. No, tak pro koho? Bylo. Když vyměnit duši, tak jsem to úplně neměl. Ale akorát 2 kola málo, co? Jo, ale to bude úplně stačit. A to hlavně teďka napnuté, až přijdu do depa, jestli nebudu mít zase 8 kolo, protože pokud jo, tak všechny věci jsem si nechal víc do časovky, takže to zase nemám čím vyměnit. Já ti když půjčím, přijď. Fakt, tak super. Tak jo, kuci. Ať se vám daří, aspoň jako včera. Cože nejedu. Já točím. Čus. Jdem taky točit. Zdravíčko, jdu poprosit o interview. Jaký fakt interview? Interview kratoučký, jenom dojmy, pojmy. Nádhera, paráda. Těšíte se? Jistě. Super, tak ať to je. Včera jsem byl 3, tak dneska to bude snad doma. Dneska aspoň druhý. Ne, 3 zase. Zase, tak uvidíme v cíli. Díky. Můžu poprosit o malý interview. Jak jste spokojen s průběhem podniku? No, na jedničku. Na jedničku, že? Jasně, organizátor super, takže dobrý. Nic se nestalo, kromě té ruky, takže super. Takže dobrý. A pocity ztratě jako jezdec? Úžasný, je to moc pěkný, je to trošku rychlejší a akorát jako jezdec jsem píchnul, takže jsem si užil to enduro, jak má být, se vším všudy a jinak jako hezká tráť, hezký sezení. Super, tak ať se daří v druhém dni. Díky. Jasný, čus.
A co ty, Myško, jak se ti tady líbí? Dobrý? No ještě něco vypověz. Nevím co. Povězte nám, jak to tady včera vypadalo, dělo se tu něco? Všechno v pořádku. Všechno v pohodě, soutěžáci vypili něco? Ne, myslím, že já to na někdo soutěží, nesoutěží, ale... Skoro všichni, hele, tady moc diváků není, takže... Takže spokojenost. To jsme rádi, to jsme rádi. Tak jo, mějte se, dík, čus. Kuchyně Endura.